Já jsem vás neviděl vůbec. Co s tou rukou si zaděli oči? Tak, přijdej na jedem. A honem hrabej, bičníka hledej, Ježíš Maria, Teď! Můžu další? Ticho! Jo, jo, jeden! Ticho! Všichni ticho! Jo? Another man.
překvapení. Thank you.
Jako další je člověk ze zbělé party kluků tanečníků. Je s ním obrovská strana a je to výborný tanečník, takže potlesk pro Miloše a další člověk je člověk, který dneska si vůbec za to stranu, je prostě showman a hlavně pro vás udělal první a poslední a to je náš vedoucí a tanečník. Jirka Roček a jeho instruktorka Markéta. Dalšími lidmi Dea je krásný páreček. Jsou to suproví tanečníci, lidi, kteří mají rádi srandu, tanec, party, zábavu a baví vás. A je to Peťa Kohout a Barča Krišová. Našimi lidmi jsou dvě zlatý holčiny, které se starají o ty úplně nejmenší. To třeba o tebe, že jo? A samozřejmě oni tu práci milují, to není vidět. A i když to občas těžký, oni dělají s láskou. Takže já bych chtěl strašně moc poděkovat Baronce Zemanové a jejich instruktorce Kačence. Respektive vedoucí je z rodiny chmelařů a to baví za vše. Je to skvělá holka, baví vás, dneska krásně zaspívala a to umí málo kdo. Takže tímto bych chtěl poděkovat Kače Chmelařové a jejímu instruktorovi Adamovi. Pěkný černý tanga. Takže potlesk pro její tanga. To není možný. Ty máš taky pěkný trenky. Červený. Je to naprosto skvělý člověk, vždy usměvavej, plný energie. A já mám strašně rád, takže to je vaše vedoucí Ivetka a její instruktorka Domča. Je to chlapec, který včera oslavil své 17. narozeniny. Je to chlapec, který má obrovské srdíčko. Ale ještě nemá občanku. Ještě nemá, jo, už má 2 roky. Má obrovské srdíčko, obrovský talent na to bavit lidi a ještě větší talent na tanec a na kamarádství, takže já bych chtěl opravdu velký potlesk pro Klesňu a jeho instruktorku. Jeden z nich je výborný tanečník, ale právě z té party kluků, která to tady neskutečným způsobem napíjí pozitivní energii. A ten druhý je vlastně ještě lepší tanečník, když chce. A výborný zpěvák, když chce.
A hlavně je to taková strašně rozpomělá kůň pandička. Takže obrovský protest pro Spikese a Maxe Denio! Dalším vedoucím je člověk. Tady jsou vlastně všichni člověci. Lidi, ne? To je zvláštní, že? Je to zvláštní, ale je to člověk, který umí udělat srandu, dělá spoustu práce i za mnoho dalších lidí. Je to výborný tanečník a je to kamarád do nepohody. Takže potlesk pro Kubu Kotulka a jeho super zvládu. Poslední, to je vlastně úplně poslední člověk tady. To je poslední člověk. Tenhle člověk je sadař. Je strašně sadař. A já doufám, že si to ten tábora odnesl hlavně slovo sada. Protože slovo sada je fakt prostě sada. Takže když řeknete, že je to sada, tak je to třeba sada všech sad. Jo? Tento člověk, já už jsem tam nějakých 15-16 let asi. A jsme spolu vlastně od první třídy na základce. A je to naprosto skvělý vedoucí, naprosto skvělý kamarád. A já ho miluju, takže Martin Svoboda. Další, vlastně taková nejvyšší osoba, respektive dvě osoby, díky kterým tady můžeme být, trávit s váma krásné chvilky, bavit vás, bavit se s váma, bavit se o vás, bez nás. No prostě, jsou to Luboš a Radek Krauzovi, takže potlesk pro ně. Tak já jsem si uvědomil, že jsme zapomněli ještě na pár externistů. A to jsou holky, které nám pomáhali s programem, s formačkou, s tancováním, úplně ve všech v podstatě, protože ten tábor milujou a přijdou si na návštěvu a v podstatě pracují úplně stejně jako ostatní vedoucí. Takže obrovský potlesk. Denise a Vali, obrovský potlesk. A také člověku, který přijel dneska a ukázal vám svaly, Johanovi Pavlíkovi. Taky poděkujeme Ondrovi. A Danče, takže obrovský potlesk. Ještě tady máme klučovička, který nás nabíjí obrovskou energii. Je to výborná tanečnice, byla tady na předchozích turnusech. Přinesla jsem kam úplně něco nového a je tady první rok a skvěle zapadla a její oddíly umilovali, takže bych obrovský potlesk Merče Dědíkové. Člověk, který tady vlastně vůbec nebyl vedoucí a pomáhal nám úplně se vším, třeba moderoval večerní programy, nebo mě třeba otravoval na strumu, nebo se na mě blbě dívá. Je to člověk, který mám strašně rád, který je tady s náma v podstatě skoro všechny, no skoro všechny, protože teďka akorát na pátý pár dní, na šestý nemůže,
ale tady jsem na skoro celý prázdniny. Je to výborný tanečník. Může za to, že... Takhle všechno k tomu, aby vznikl videoklip úplně stejně zkušeně jako já s Míšou, ale bez něj bych to samozřejmě dělal mnohem hůř, nejen vůbec. A pro tenhle tábor je obrovský přínosem. A já si myslím, že ho všichni znáte a všichni máte rádi. Takže obrovský potlesk pro Dana Halíře! Děkuji. A já bych chtěl zase poděkovat jednomu Jarinovi, který tady stojí se mnou, je takový lopat. Ne, je to člověk, který tady má to největší srdíčko. On je takový velký, takže má i velký srdíčko. Je to jeden z mých nejlepších kamarádů. Je to výborný tanečník. Když já jsem začínal, tak on mě posouval nahoru. Vlastně on je takový můj tahák v tancování. Teďka ho tahám já, ale za jiné věci. Je to prostě výborný člověk. Jsem moc rád, že ho znám a že tady s nima můžu být i s váma. Dále je to výborný zpěvák, výborný bavič. Je to super kluk Míša Chmelář! Další člověk, který tady teďka nemůže být, protože chystá ještě pro vás překvapení nahoře. Je člověk, který... Kde je? Je tam. Tam je! Ale se tam schovává, kuničák. Je to člověk, který stál u založení agentury 7 a který tomuhle táboru obětoval asi úplně nejvíc. A ten tábor je jeho život. A ten tábor ho naplňuje. A on samozřejmě taky naplňuje ten tábor. Takže se to celý doplňuje. Chápete to, že jo? Je to akce a reakce tohoto tábora. V současné době ten tábor s ním stojí i padá. To je můj názor. A za většinou věcí, která tady na táboře existuje, téměř za vším. Ať už je to program, ať už jsou to vystoupení, ať už je to cokoliv jiného. A je to, co vás v tom táboře nejvíc baví a to, proč se sem vracíte a to, proč teďka třeba pláčete, protože se odjíždí. Tak za to všechno může hlavní vedoucí Míša Lička a Brodský Patřík! Let's stand with time for
náměstě.